Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem ze Cities Skylines. Proč se nám tady udržuje tenhle hlouček? Hlouček asi protože vlaky jsou plný. Přijede ještě nějaký druhý žlutý vlak. Se nám tady opravdu vytvořila situace teda s tím nádražím, je teda extrémně přeplněný. Hele, ale co je dobrý, čeho jsem si tady všiml, koukejte na to. Nikdo tady nečeká na autobus. Skoro nikdo, teda teď přijel vlak, že jo, tak jasně, to se naplní. Ale už se to vyprazňuje, to nádraží, tak super. Nový vlaky pomohly. Jo, čeká tady jenom fakt pár lidí, což je tak ideální. Koukněte teda ty kvanta lidí tady. Kolik lidí máme v metru, musíme se podívat na metro. Jak funguje naše nové metro. Musíme všechno tady projít. Jo, lidí tam čeká dost poměrně. Ne, to jsem nechtěl zavřít, tohle jsem nechtěl nechat. Podíváme se na jednotlivý zastávky, ty máme teda tady. Tady zrovna přijel vlak, další zastávku máme tady, jasně, no a nejdůležitější zastávka, pak tady, tady jsou kvanta lidí, mraky lidí. Takže řekněme, že jsem si zase nezměnil ten, to téma, teď na to koukám, na ty evropské baráky. Hej, normálně já si to tady musím někam asi napsat, než vždycky začnu nahrávat, abych to nějakým způsobem zařídil, změnil, nebo jako oni nejsou hnusný, že jo, ale tak nějak se to bije jako tady s tímhle, no je to takový všelijaký, no. Ach jo. Na co jsem ovšem nezapomněl je, byla tady žádost pojmenovat někoho Taryn Green, nějakého našeho tady obyvatele, tak pojďme se podívat někam. Tady třeba máme takový klid, klídek. Ale tady jde nějaký Jouda Todd Greenway, to je turista, zase turista. Já prostě odchytnu nějakého paňáka v té hře a on je turista, těch turistů tady mám pár desítek. Z těch skoro 30 000 obyvatel. Jak je to možný? Jak se mi to vždycky povede? Ale tak bude tady někde na hlavní třídě. Turista. Zase turista. Další turista. Je možný, že tady je ta koncentrace turistů vyšší, než si myslím. Asi jo, protože těch turistů tady mraky a jsou tady nezaměstnaný. Samý nezaměstnaný turista. Hele, Edward Chapman, to bude Taryn Green, protože je to dobře vzdělaný mladý chlápek, který pracuje ve space bowlingu. A Taryn Green a bydlí v Cypress Residence, což je až tady. Což je tady? No jo, tady bydlí Taryn Green. Super, my jsme si tam ještě dali jednoho, někoho, že jo? Jo, toho Ghosta, ale ne Ghosta, jak se jmenoval. No ale ten už nám zemřel. Ach jo, nestíhám sledovat ty... Ne, resume. Nestíhám sledovat ty lidi, protože oni mi nějak rychle umírají. Přitom úmrtnost zase tak velká není, ne? 72% průměrné zdraví. Nemocní občané pouze 4. No, death care, je tady nějak procentuálně úmrtnost nebo něco. Pohřbeno 2190. Zemřelo, kapacita, krematorií, no, jsme na tom docela v pohodě, hele, půjdeme něco dělat, protože tady si budeme akorát zase nějakým způsobem kochat. Jak jsme tady na tom, tady to potřeba nějak upgradeovat, vylepšovat, máme poptávku po čem, máme poptávku po kancelářích, no tak hold, budeme muset asi začít zase stavit kanceláře. Do průmyslu se mi nějak nechce. A bychom to mohli nechat takhle volný, mohl bychom tam postavit. Máme tam normálně betonovou. Tak. Tam cestička.
Tam nechá takhle cestičky, aby tam lidi mohli chodit. Tam nemůžeme, tam je park. Tak, kam postavíme, jak to tady uděláme? Co tady bude? Co tady bude a nebude? Nějaké obchody, že by tady byly? Tam můžou být obchody. Ale necháme tam... Nebudeme tam stavit úplně mega obchody. Necháme to takhle. Možná bychom tady mohli dezonovat trošku. Jsem... Byl moc rychlej, moc se začal rychle stavět. a... Já tam můžu postavit tu cestičku, co? Nějakou. To je ono tohle. Nebo respektive, jakože můžu, musím spíš. Ono se to úplně asi nespojí, protože tady je teda masakr. Masakr kopeček. Ale jo, hele, spojí. Ale je to fakt příšerný. To nevadí. Můžou lidi odjíždět dolů. To je jaký... Takhle můžou sjíždět dolů. Tady teda ty přechody jsou... Bych chtěl rušit přechody. Já bych tady třeba nechtěl přechod, že jo? Proč tady mít přechod? To je zbytečný, když je tady. To je fakt nesmysl. Nevadí. Necháme to tady takhle. A my si tam můžeme postavit další nějaký takový ty rekreační... To jsou tyhle ty, no. Jich přidali teda strašně málo. Tady může být český areál. Co je tohle to? To jsou stáje. Volejbal. Můžeme tady udělat restauraci, kterou už tady máme vedle, teda asi, to je ono, ne? Ne, tohle je restaurace, dobře. To bude druhá restaurace. Tak. Ale jak to, že vy chcete vodu? Teď jste na vodě, teď máte vody dost. Elektřinu nepotřebujete, ne? Ty tam máte taky dost. Tady si to teda tak nějak jako divně postavilo na vodě. Hele, ale cestu nepotřebujou, tak dobrý, no, tak když nepotřebujou cestu, tak je to v pohodě. Ještě bychom jim tam mohli postavit nějakou cestičku, ne? Takhle jako nahoru. Ježíš, tady si to celý takhle úplně vyto. Jaj. Ach jo. To jsem úplně nechtěl takhle teda. To jsem teda úplně takhle nechtěl, jo. To se celý nějak rozbořilo. Tady buď to můžeme postavit další... Další jako silnici. A nebo uvidíme, co tam bude. No tady se to taky celý rozbořilo. Ty jo. Šup, dezon, tak, budíš, hele, necháme to takhle. No počkejte, co? Tady to uděláme teda takhle. Tak, ať je to spojený. Tak už, a už to tady necháme být zase na chvíli. Už se tam udělal moc velký bordel. To jsou kanceláře tohle, jo. To jsou prostě kanceláře tady to. Dobře, no tak postavíme další. Co jednakrát dva kancelář? To by mě zajímalo, jak to bude vypadat. Jednakrát dva kancelář. Tady bych nechal udělat celý blok baráků, celou tu ulici, ale to zatím... Zatím není poptávka vůbec, takže máme smolíka. Máme smolíka, pacholíka, tady necháme místo na cestičku. Co? Jo. Necháme, a necháme, ne, tuhle ne. Necháme tady místo na tuhle tu cestičku. Jo.
A může mi říct někdo, proč si to zase zrušilo? Dneska to teda opravdu funguje skvěle všechno. Všechno mě to normálně tady všechno funguje tak, jak má, nic... nic neblbne, nic mě nezlobí. Proč si to tady staví? Co se... Jo, já jsem tam... Tyhle jsem tam stavil, no. Tak. Co tam sta... Ježíš, co tam stavím? Tohle tam nechci stavět, ale... Nevím, co je dneska za den, ale není to dobrý. Není to fakt dobrý. Nějak to nefunguje dneska. Dobře, takže. Tady by se nějak rozšířili. Ale tady je to taky takový zabitý nějaký. Tady bychom mohli udělat ještě nějaký obchůdky malinký. Co? Tady takhle uděláme. Ty lidi mají kde nakupovat. No a tady by mohla být samozřejmě jako obvykle nějaká nákupní zóna. Tak. To tady rozšíříme, výborně. No, můžeme to tady ještě postavit podél tohohle pak. To je super, no dobře. Pořád jsme se tak nějak ještě nerozšířili, takže se asi rozšíříme. A rozšíříme se sem. Ale tohle to neřešíme, jo. Tady je prostě zalesnění, tady je pro farmaření, tady jsou nějaký ty, nějaká ta ruda na těžení a tady je ropa. Ale vzhledem tomu, že ten náš průmysl je spíše žádný než nějaký, tak tohle to bych vůbec neřešil. Takže jsme se rozšířili. A tady to bude chtít nějak ještě jakoby naplánovat, jak to uděláme. No jasný bude to, že odsaď asi povedeme pak nějakou zase hlavní cestu sem, protože nemůžeme navázat jenom takhle furt dokola. A víc to všechno přes tohle, tohle by za chvilku chcíplo. To znamená, tady bude potřeba zase odvést tu dopravu. A teď přemýšlím, jestli to udělat na dvakrát, že tady bude jeden v podstatě exit z té dálnice, tady bude druhý exit, anebo uděláme jenom jeden velký exit, který se pak bude ještě větvit dál. A myslím si, že uděláme spíš dva, protože jeden by zase způsoboval asi komplikace v dopravě. A dva budou lepší v tomhle případě. Tak. Teďka budeme muset vymyslet, jak to tady postavíme. To jsou většinou věci, které já si vymýšlím dopředu mimo nahrávání. Proč je tady najednou? Co je tohle? Co to je? To jsou věci, které já si většinou vymýšlím místo mimo nahrávání, abych to pak měl tak nějak připravený a nezdržoval tím. Ale, wow, to bude dobrá křižovatka. Ale teďka hold to tak není a uděláme nějakou výjimku. Mohli bychom to udělat takhle jako do kulata, no podobně, uděláme to tady podobně, takhle. Tak. Tak. A... Tohle bychom pak mohli spojit různě. Uvidíme ještě. Tohle to fakt jsem nepochopil, co to tady dělá. Ta zóna, what the fuck? Můžu na tom něco postavit? Počkej, schválně, třeba policejní stanici. No můžu? A tady není žádná... Tady není žádná... Ani v podzemí tady nic není. Co to je? To je jaký bug normálně, ach jo. Hmm.
Problém ale vždycky je, že člověk udělá nějaký... Člověk udělá nějakou tu silnici, něco takhle postaví a ono to pak jako úplně... Ono to pak úplně ve výsledku, jakmile už tam postaví baráky, obchody, všechno, tak ono to už pak nefunguje, že? Protože nemyslí dostatečně dopředu. Nepostaví tam dostatečně velký silnice. To ne, tohle to. Tak. A nepřemýšlí o tom, co tam bude. A jak to navázat? Tady to nepůjde, co? Na ten malý kruháč. Ty malý kruháče jsou prostě nějaký vito. Musíme tam postavit velký kruháč asi. Ne, že bych teda jako já úplně věděl, co dělám teďka, ale třeba z toho něco vznikne, že jo? Třeba z toho něco zajímavého vznikne a bude to pak vypadat hezky. Uvidíme. No počkej, já jsem tady do prkínka, já jsem tady mohl postavit něco jiného. Jsme tady mohli postavit tohle něco nového, co mám. Ne. Pitomí náhledy, to je ono skoro. Ne. Ježišmarja. A to bychom mohli někam postavit tady. Co? Takhle to třeba navázat. To by bylo dobrý. No, to už je lepší, to bychom mohli tady postavit někam. Mám tady něco takového jako menšího? Mám, hele, tady něco takového menšího. Co bychom tam postavili tohle? Jo, můžeme tam postavit tohle. Můžeme tam postavit tohle, aspoň to bude sranda, aspoň to nebude vypadat tak zase stejně jako všechno ostatní. Tak. Bude zajímavý tohle. Bude zajímavý. Tam je ale dálnice, myslím, že co? Jo, tam bude přechod pro chodce, no tak z toho můžeme pak vyjít nějaký silnice, to je jedno. Tak. To uděláme takhle jako, navážeme to na jednu. Na jednu silnici té dálnice, že jo, to je tohle. Four lane, to je trojita, to je tahle, že jo. Tohle se vede doprava, takže musíme tuhle. Tak. Ne, proč se nemůžeš udělat normálně? Počkej, a půjde to takhle? Takhle a... Nepůjde to takhle. Tohle to bude ještě náročný. Takhle ne, to je hnusný. To je hnusný, proč, jak to, že tady se jim to takhle hezky povedlo a já tady s tím takhle budu zápasit. No počkej, jak to zkusíme ještě spojit.
Třeba se to chytne teďka. Nechytne prostě. Lehce to posunout jenom. Ah! Vítězství. Sice to není úplně tak krásně symetrický, ale... Už se v tom hrabat nebudu, protože mě to opravdu takhle stačí. Dobře. Tak. To je jedna věc. Takhle je druhá věc. Co? To není úplně špatný. Postavíme to. Takhle. No, uvidíme, uděláme tady asi zatáčku takhle lehkou. To je zase moc až zatáčkový. Tak, všechno to tady hezky spojíme. No dobrý, hele, tak máme takovou novou čtvrť jakousi. A teďka ještě budeme muset nějak vymyslet, jak to tady celý zastavíme, postavíme, jak to tam bude. Jak to tam všechno bude bydlet a jak se to tam bude... Jak to rozdělíme, co tam bude. To uvidíme, to vymyslíme. Zatím tam teda zavedeme asi vodu, že jo? To by nebylo jako úplně od věci. Tak, tady jsem zapomněl, myslím, že kousíček, tak musím nějak prodloužit. Elektřina se tam dovede, počkej, jak jsme na tom s vodou vůbec, elektřina se tam dovede pak, čerpadlo nějaký potřebujeme. Tak tady dáme čerpadlo nový, no. Asi co? A spojíme to ještě teda. To by nám mělo trošku zvednout, no jasně, zvedlo hezky. Dobře, super. Bude potřeba tady udělat, protože ono to není spojený, že jo, když se podíváte. No není to spojený, to je samostatná část, to bychom museli tady dělat čum a spojilo by si to. A využívalo by to všechno, co je tady. Navíc, ne, tohle to je spojený, tohle není spojený, to je taky samostatná část. No dobrý, no jsme dobří, ale je to dobrý, nevypadá to úplně debilně. Tady ještě to asi spojíme takhle nějak. Tady jsme teda to udělali trošku jinak. To možná ještě přestavíme, nevím, uvidíme. Bude důležité ještě vymyslet tady to. Nějak to spojení s touhle dálnicí, tady to nemůžeme nechat jenom takhle. Tahle křižovatka by za chvilku teda opravdu skolabovala, to by bylo peklo. Jedna věc. Druhá věc, já musím vymyslet, jak funguje tohle to asi. To depo. To fakt netuším. To se musím podívat. To je základna pro autobusovou dopravu a chová se to jako místo, kde autobusy začínají a končí své naplánované trasy, no. To mi toho moc neřeklo teda.
hlavně mi to neřekl, jako k čemu je to dobrý a jak to funguje, takže na to se budu muset asi tak nějak podívat. Protože těch autobusů už tady začíná být strašně moc a nemůžeme furt neustále jenom přidávat, aniž bychom to nějakým způsobem začali korigovat a snažili se nějakým způsobem ovlivnit. Z původně klidné čtvrti tady bude asi docela rušná oblast. Nevím, uvidíme, co tady postavíme. Je tady dost věcí na to. Jak se má Tarin? Tarin nám zestárl o 2 roky. Co to je tohle, co to proboha? On je pryč. On je odjel z města. Jak to, že odjel z města? To se jako přestěhoval k Senjinovi, nebo co? No to nevím teda to. Jestli se přestěhoval k Senjinovi. Tak to bude špatný. To bude špatný. Nějak nám ubývají teda lidi. Ale tahle čtvrť by nám zase mohla na chvíli trošku pomoct. Ale tady je furt místa. No. Uvidíme, postavíme, rozšíříme, tady je strašně moc místa nastavení, takže tady to bude mega. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines a my se uvidíme zase někdy příště. Co to je? Odpadky, aha, odpadky, sakra. Jak to, že tohle to nefunguje? 361, 320, tohle by mělo fungovat, budeme muset postavit novou spalovnu. Tak jo, čau.